Tak my jsme posledních 7 zápasů měli rozdílné výsledky. My jsme 4 zápasy za sebou tady dokázali vyhrát, což nás katapultovalo někam do takzvaných klidných vod té tabulky, ale poslední 3 utkání jsme bodově nezvládli, i když jsme odehráli parádní zápas v Táboře, tedy ten výsledek 6-0 je trošku zkreslený, protože my jsme dostali, myslím, 3 góly v posledních asi 3 minutách, ale tam jsme odehráli perfektní utkání, ještě lepší jsme odehráli doma s Kobrou, kde jsme byli více než vyrovnaným soupeřem Kobry, která má odskočený mančaft, která je taky v popředí té tabulky. Tam měli jsme stejně jako v Havlíčkově Brodě, zase opět vyrovnané utkání, až do konce vedli jsme o 2 branky, stejně jako s Kobrou, ale prostě strašně nás trápí naše individuální chyby, protože v podstatě jsme na ty góly, tedy to rozhodli to utkání, v náš neprospěch namazali soupeři a ty individuální chyby nás prostě stojí body a potom samozřejmě taková ta náladička v té kabině a vůbec takový, jako kde se nám špatně dýchá, když ty body nezískáme, je to znát a my potřebujeme prostě do toho zítřejší utkání z těch individuálních chyb vyvarovat, aby jsme byli úspěšní. Čeká nás zítra velmi důležitý zápas s Pískem, kdy v podstatě, ačkoliv to nevypadá, ale v tom tříbodovém systému je to otázka 14 dnů a můžete 2 zápasy pohrát, super 3 zápasy vyhrát a může to být úplně jinak. Může se ta tabulka úplně změnit a my potřebujeme prostě zítra udělat tady všechno pro to, aby jsme to utkání zvládli. Musíme do toho utkání nastoupit od první minuty a šlapat až do 60. minuty a jak říkám, hlavně se vyvarovat zbytečných individuální chyb, které nás týkají ty poslední zápasy stály body. Chtěl bych ještě jednou poděkovat fanouškům, kteří za náma vyrazili do Havlíčkova Brodu, převedli tam parádní práci a my tým to celý vnímáme, jsme za to šťastní, že ty kluci za náma takhle jezdí a chtěli bychom nejenom je samozřejmě, nejenom tady tu Egerbandu, ale chtěli bychom pozvat i ostatní fanoušky, aby nám zítra přišli pomoct, protože je potřebujeme každý divák, který se k nám přijde za náma, který nám pomůže lasivkama, tady prostě tady s náma je a aby prostě tady se vytvořili domácí peklo, aby ten soupeř, když tady uvidí to první hlediště a jaký způsob nám tady ty fanouci drží za náma, jak nám fandějí, aby v podstatě, dá se říct, prohrávali 2-0 na parkovišti. A to samozřejmě myslím obrazně, ale ta podpora těch fanoušků je pro nás strašně důležitá a teďka nás čekají 2 měsíce v podstatě těžký práce, potřebujeme každý bod, který vyválčíme, který vydulujeme jen na cenu zlata a chceme udělat maximum pro to, aby ta soutěž tady v podstatě byla zachráněna, aby se v podstatě tady mohli pokračovat i příští sezonu, ale musíme si všichni hrábnout na dno svých sil a tím mám na mysli hráči, trenéry, vedení, fanoušky, aby nám prostě přišli pomoct a ještě jednou říkám, potřebujeme každý z vás, pozitiva přijde.